V prvé řadě vás teda chci přivítat na dnešní debatě, kterou jsme nazvali budování památníků na místě bývalého koncentračního tábora v Letech. Zároveň bych chtěl poděkovat galerii Viper, že nás tady hostí a že nám poskytla prostory a že tuhle akci vlastně s námi organizuje. Dovolil bych si takový krátký úvod, pak bych představil hosty, představil bych i formát vlastně toho dnešního večera. A pak už bych přišel k samotné diskuzi. Definitivní tečka za kauzou Lety. Vepřín převzalo Muzeum romské kultury. Tak vlastně zní titulek článku z regionálních novin Deník.cz z 3. dubna letošního roku. Samotný ten výkup vlastně vepřína, který byl vybudován na místě toho dřívějšího takzvaného cikánského tábora v roce 1972, je tak částí veřejnosti vlastně vnímán jako potenciální konec vleklých sporů mezi státem a různorodou skupinkou nebo skupinou aktivistů nebo romskou komunitou a tak dále. Předání toho areálu vlastně do rukou Muzea romské kultury, které se uskutečnilo relativně nedávno, je tak symbolicky vlastně nesmírně důležitý a významný okamžik. Současně ale v ten samý moment dochází vlastně k periodickému opakujícímu se vlastně znovu opakující se rétorice, která ať už zlehčuje nebo přímo popírá vlastně genocidu Romů v protektorátu Čechy a Morava během druhé světové války. Takže o té definitivní tečce lze svým způsobem zároveň pochybovat. Co vlastně z takovéhle situace vyplývá pro tu současnost, kdy má být na místě toho bývalého koncentračního tábora vybudován nový památník? Současný ministr kultury Ilja Šmíd se přitom v jednom z rozhovorů pro Český rozhlas vyjádřil, že ten památník má být hotov během 3 let, to znamená v roce 2021. To je velice krátká doba. O jednotlivých těch aspektech vlastně budování nebo vytváření památníku tak budeme diskutovat s našimi hosty. A jsem rád, že to pozvání přijali následující hosté, které představím v abecedním pořadí. Je to jednak Anežka Bartlová z Vysoké školy umělecko-průmyslové. A pro tu dnešní diskuzi je, myslím, zásadní, že je editorkou knihy Manuál monumentu, který tu knihu velice doporučuji vzít do rukou. Pak naše pozvání přijala historička a ředitelka Muzea romské kultury Jana Horvátová. Pak také historik ze vzdělávacího oddělení Ústavu pro studium totalitních režimů Čeněk Pícha. A v neposlední řadě vysokoškolský pedagog Pavel Sterec z Fakulty výtvarných umění Vysokého učení a technického v Brně. Ten formát bude vypadat tak, že za chvíli už předám slovo Janě Horvátové, která představí nebo seznámí nás s tou aktuální situací v Letech s předáním toho areálu bývalého vepřína Muzeu romské kultury a představí nám také nějaké plány nebo ideje toho, jak Muzeum romské kultury vlastně uvažuje, že se s tím prostorem bude nakládat, jakým způsobem se bude budovat ten památník. A bude následovat vlastně diskuze s našimi hosty. Mám připravené 3 vlastně otázky, na které doufám, že se dostane čas, uvidíme, jak to budeme stíhat. Pokud budete mít v průběhu vlastně toho začátku jakékoliv dotazy, připomínky, tak si prosím zaznamenejte někam na papír a bude na ně dostatek času úplně na konci, otevřeme širokou diskuzi. Takže v tuhle chvíli si můžu poprosit Janu Horvátovou o slovo. Tak, děkuji za slovo. Poměrně je těžké odkud začít, tak aspoň možná rámcově bych řekla, jak to vlastně letos postupovalo. Musím začít 25. lednem, protože to jsme převzali areál památníku Hodonín, tedy místo toho cikánského tábora číslo 2. A 12.
února letošního roku jsme převzali kulturní památku Lety od památníku Lidice, čili ze stejného rezortu jako my z Ministerstva kultury. Památník Lidice spravoval tu kulturní památku Lety tedy doposud. A kulturní památka Lety, no, abyste si to měli představit, to je vlastně to místo kolem památníku akademického sochaře Zdeňka Hůly, tedy na místě předpokládaných hromadných hrobů a tam, kde se konají každoroční pětní akty toho 13. května, tedy i s tím amfiteátrem a kde jsou doposud repliky tří barákových staveb. A 3. dubna jsme tedy skutečně fyzicky převzali areál likvidovaného Vepřína, AKPI, akciová společnost, takže vlastně okamžitě od té doby jsme se museli o ten majetek začít starat, což jsme také učinili, takže teď tam máme 24-hodinovou ostrahu a samozřejmě probíhají důležité kroky k tomu, aby jsme se posunuli opravdu, dejme tomu, do budoucna k realizaci památníku, ale musím říct, že je to hodně a především to děláme poprvé, takže nejsme v tom vůbec profesionálové, víceméně určitě teprve hledáme tu cestu. Takže v současné době, abych teda řekla konkrétní kroky, zase je to spíš jenom takový harmonogram, který se nedá brát jako úplně závazný, ale rádi bychom, aby to takhle bylo. Teď jako první krok je zahájení archeologického průzkumu v areálu Vepřína, který tedy do doby, dokud tam byla prasečí farma, to možné nebylo. Takže ten archeologický průzkum bychom chtěli dokončit, když všechno dobře půjde, do konce srpna letošního roku. Zároveň do této doby, do konce srpna, bychom chtěli mít z areálu Vepřína zlikvidovaný nepotřebný majetek, který navíc je potenciálním nebezpečím pro různé zloděje nebo lidi, kteří by mohli i v areálu potom dojít nějaké úhony na zdraví, takže zejména se jedná o kovy, ale i třeba sila, o která je už zájem, takže toho všeho se chceme zbavit do konce srpna. Provedení likvidace biologického odpadu pochovu prasat bychom dali do konce října letošního roku. Pak teda nás čeká poměrně složitější práce. Bohužel není dochovaná stavební dokumentace k výstavbě areálu Vepřína, takže my budeme muset zpracovat dokumentaci bouracích prací, která obsahuje vlastně tu situaci odstraňované stavby, její stručný popis, organizaci bouracích prací, informace o dodržení požadavku dotčených orgánů. Potom výběr dodavatele demoličních prací, což bude opravdu teda náročný úkol, tak výběr dodavatele máme naplánován do konce dubna příštího roku a provedení demolice areálu, pokud všechno dobře půjde, tak do konce října příštího roku. Teď je důležitý krok samozřejmě výběr návrhu na budování památníku. Tady my se budeme snažit postupovat ve spolupráci s Českou komorou architektů. Na zítřek máme zrovna domluvené jednání se zástupcem České komory architektů, takže určitě od toho se budou odvíjet naše další kroky. Toto je téma, které opravdu neznáme, takže chceme tuto odbornou spolupráci. Už začínáme i po poradě s výtvarníky, některými zde přítomnými, organizovat něco jako poradní skupinu, která nám pomůže do konce letošního roku, dejme tomu, stanovit zadání pro tu výtvarně architektonickou soutěž a potom v těsné kooperaci s Českou komorou architektů bychom tu soutěž chtěli realizovat. Tam my předpokládáme, že musíme teda získat stavební povolení a to předpokládáme do konce března roku 2020 a zhotovení díla předpokládáme skutečně, tak jak řekl pan ministr, my musíme všechno dělat v souladu s naším zřizovatelem, ani si to nemůžeme dovolit jinak, takže držíme společnou linii toho roku 2021 a doufáme, že se to podaří, ale je nutno předeslat, že určitě nás čekají mnohé netušené problémy, které prostě nastanou a budeme muset řešit. Tak jestli to takto zatím stačí? Dobře, děkuju. Já myslím, že ten úplný úvod, ano.
A teď bych poprosil teda Anešku Bartlovou a Čeňka Píchu hlavně, jestli by dokázali nějak charakterizovat, jakou roli obecně má památník, dokázali byste ho nějak odlišit od muzea, od pomníku, jakou má plnit funkci vlastně v té nějaké infrastruktuře vlastně té kolektivní paměti a tak dále. Samozřejmě to nejstručněji, ale chápu, že je to docela náročná otázka. Já myslím, že příznačný je to, že vlastně doteď i to pětní místo také v nějaké podobě bylo, tak spadalo pod památník Lety, pod památník Lidice, že vlastně asi odlišení památníku od muzea jako je nějaká vlastně podstatná jako součást toho problému. I tím vlastně komu je určena ta konkrétní instituce. Muzeum je instituce, když to, co vlastně v současné době si, aspoň to, co jsem pochopila z té třeba minulé debaty ve Skautském institutu, to, co vlastně nějakým způsobem se plánuje, tak by pouze z části měla být instituce s nějakým zázemím, informační centrum a podobně, ale z části by to mělo být skutečně nějaký takový, jako to, čemu my bychom si řekli, jako právě monument, pomník prostě. Já jsem o tom právě přemýšlela tak, že vlastně pro mě je asi, mě na tom přijde zásadní rozlišit, kdo vlastně tu kterou část jako chce a k čemu by měla sloužit. Myslím, že ta vzdělávací část vlastně je daleko spíš určená široké veřejnosti, měla by skutečně jako být to vzdělávací, měla by být jakýmsi sdělením toho, ano, na toto si jako nemá zapomínat, i tohle je součást naší historie a odborníky zpracovaná a tak dál. K tomu se ještě určitě dostaneme, k tomu určitě má člověk víc co říct. Kdežto vlastně ta druhá část, tak jak jsem o tom přemýšlela, vlastně řekněme víc umělecká, nebo samozřejmě nejde o to zde dělají architekti nebo umělci, nejde o to ve spolupráci. Ta druhá část by vlastně vychází daleko spíš z potřeby, předpokládám, samotné jako komunity a Romů a vlastně jako přeživších, kteří si potřebují vlastně nějakým způsobem zpřítomnit tu událost, na kterou to odkazuje, tak aby se na to opravdu jako nezapomnělo, aby to bylo to, řekněme, memento pro příště té společnosti a tak dále. A tahle ta část, myslím, vlastně nemusí být a vlastně by možná ani neměla být úplně institucí, měla by naopak, to znamená, nemusela by mít nějaká pravidla a tak dále. Samozřejmě jsou nějaká pravidla jako návštěvní řád, to teď jako nemyslím, ale myslím tím pravidla chování a otevírací dobu a podobně, že vlastně by to mohlo být daleko spíš daleko víc otevřené, tak aby to, jako, aby to spektrum těch reakcí, které se očekávají vlastně od návštěvníků, mohlo být co nejširší a nejvolnější. Tak já bych teda na to navázal. Ta otázka je zajímavá a myslím si, že se často vlastně používá jako nějaké jako retorické cvičení. Že vlastně dost třeba nějakých studiích, jako v nějakých paměťových studiích nebo v této oblasti nějakých jako přednášek vlastně začíná tuhle jakoby otázku, co je to pomník, co je to památník, co je to muzeum. A přijde mi, že vlastně ty hranice jako nelze nějak pevně učit a ani bychom to asi jako neměli dělat. Ale samozřejmě jakoby nějaké významy jako těm různým institucím nebo nějakým jako artefaktům ve veřejném prostoru, nějaké významy jako připisované jsou, takže s tím můžeme třeba nějak jako pracovat. Jo? Že třeba můžeme něčemu říkat pomník a vlastně tam dělat trochu něco jako jiného. A vlastně i tady s tímhle jako diváckým očekáváním lze nějak operovat. A mě tady konkrétně ve spojitosti s těmi Lety vlastně napadá, že je tam nutná samozřejmě nějaká jako syntéza vlastně těch funkcí. Ono ani
vlastně zase ty čisté podoby jak nějak úplně jako neexistují, že prostě bychom se v muzeu nemohli chovat jako památníku a tak. To určitě tak není. A přijde mi vlastně zajímavý pojem, který jsem si vypůjčil od amerického asi jakoby vědce, řekněme, v těch paměťových studiích, který se jmenuje Paul Williams a který napsal knížku, která se jmenuje Memorial Museums. A přijde mi, že vlastně a on staví ten argument tak, že jakoby muzeum, že v něm je jakoby očekávána nějaká interpretace děje, nějaká kontextualizace, pokud se to muzeum týká dějin samozřejmě, nějaká kontextualizace, nějaký jako kritický přístup, když to vlastně u jako té složky toho názvu, to memorial, což bychom teda přeložili asi jako památník, tak tam se spíš očekává teda vlastně jenom nějaké jakoby projevení třeba úcty nějakým obětem, ať už třeba nějakých jako traumatických historických událostí, nebo třeba i vlastně nevím, nějaké jako dopravního nehody, nebo tak. A on vlastně říká, že v tomhle tom typu, když se to propojí, takže že vlastně jako obojí, to znamená, že tam může docházet vlastně k nějaké jakoby k tomu pětnímu aktu, asi bychom řekli, a zároveň ale lze na tom místě nějak jako vlastně kriticky tu minulost reflektovat, nemyslím jako kriticky nějak jako těm třeba obětem, ale jakoby prostě nahlédnout, snažit se nahlédnout třeba tu událost z různých perspektiv, snažit se nejenom jako třeba zdát hold s těm obětem, ale třeba pochopit nějak to jednání třeba těch jako aktérů nebo těch viníků, snažit se třeba nějak porozumět těm přihlížejícím a tak. Tak to se mi zdá, že vlastně takový koncept, který je zajímavý a který vlastně se nějak jako prosazuje i vlastně nějaké jako globální síti těch takovýhle jakoby muzeí. Některé to mají přímo jako v názvu, třeba United States National Holocaust Memorial Museum. Teď jsem to správně zreplikoval, víte určitě, o co se jedná. Kde se taky o tom názvu diskutuje, tam je spíš jako trošku problematické to national v tom, jako, v tom názvu, ale tady ten Paul Williams mluví vlastně o různých jako muzeích, které se třeba věnují genocidám, už třeba nějak spojený třeba s válkou v Jugoslávii, nebo i třeba s památníkem věnovaným událostem 11. září prostě ve Spojených státech. A tak. A tady si myslím, že vlastně je nějaká jako zajímavá příležitost jakoby dostat se do dialogu vlastně tady s tím nějakým jakoby globálním trendem, protože ta knížka není jenom, že jako, že by řekla, tady jsou nějaké takovéhle memorial museums, ale říká, že je to vlastně nějaký podstatný jev v té společnosti, nějaký podstatný jev v našem vzpomínání. Takže to si myslím, že vlastně tenhle ten koncept bych tady rád nějak jako nabídnul a že třeba se k němu ještě můžeme nějak jako vrátit, protože on ještě třeba struktura nějak jako třeba ve vztahu k nějakým jako místům paměti a takovýmhle pojmům, ale to třeba až v té další diskuzi. Chcete na to někdo doplnit nebo reagovat? Já bych měl asi pár takových poznámek, že myslím, že to, že má jít o syntézu všech těch věcí se často jako zmiňuje a všichni to asi tušíme, nicméně si myslím, že tam jsou nějaké složky, které jsou zatím dost opomíjené v tom přemýšlení. A to je hlavně, že oproti muzeu je památník zvlášť takovýchto událostí místem, kde je možný umožnit těm návštěvníkům prožívat nějaký pocity smutku a vlastně akcentovat to, že to je místo pro kontemplace a jiného jako příjmu informací nebo nakládání s nimi než muzeum. A tohle nespasí ani jako architektonická soutěž a ani nějaká jako umělecká silná vize, ale je to jako specifický druh myšlení, který zatím v té diskuzi vlastně chybí. A, takže že syntéza může probíhat jako jedině, když se ví jako z čeho, z jakých všech zdrojů. A potom, že když se díváme na ty památníky, které doposud vznikly, tak jsou hrozně spojeny s tím, jak byl ta připomínka chápaná. To znamená, že to často, ať už to bylo jako třeba těsně po válce, ale i tím, že to bylo hodně spojené s nějakýma oficiálníma tryznama nebo něčím takovým, ale ten charakter toho prožívání takového místa by dneska mohl být uchopený jako jinak.
stejně jako tehdy to bylo hodně spojené s jako rolí vlastně jako státu třeba v tom, když to teď si myslím, že nějaká jedinečná příležitost se k tomu stáhnout sice skrz nějakou konkrétní jako perspektivu, ale jako univerzálně a mluvit o tom prožívání, jako těch prožitcích těch návštěvníků jinak v tom. Je to jako velký moment, který nemá zkušenosti nejenom jako muzeum, ale ani ty instituce, které spravují třeba památníky, které jsou spíš spojené s židovským holokaustem. Jak to máme jenom malinkou poznámku, která mě to teď asociovala, co tady pan Starec říká. My, když jsme v roce 2001 začínali budovat naši stálou expozici v Muzeu romské kultury, kterou jsme budovali potom dalších 10 let, tak jsme si nejdřív chtěli, aby ta expozice odpovídala i tomu, co Romové sami by tam vlastně chtěli vidět a chtěli prožít. Takže jsme si předtím dělali takový průzkum a z toho nám vyšlo právě docela zajímavý, což jsme pak i realizovali, že právě konkrétně v sále o holokaustu Romů, to je ten čtvrtý sál, kde jste u nás byli, tak Romové vyjadřovali, že by na tom místě chtěli mít i možnost právě té kontemplace, té připomínky a dokonce odložení květin. Takže tak jsme to my i udělali, máme tam vlastně takový ten červený pietní panel a pravda je, že po skončeném pietním aktu vždycky přesouváme věnce a květiny k tomuto panelu, takže to je jenom taková poznámka na okraj. Jestli nejsou reakce mezi vámi, tak bych zkusil položit druhou otázku. Jestli bych vlastně chtěli na to navázat, co pro vás přijde jako zásadní pro formulaci nějaké ideje nebo toho, co by ten památník měl říkat, komu by to měl sdělovat a vlastně jakým způsobem by to měl dělat. Pokud byste k tomu chtěli něco dodat, něco vždycky, jako, ať už třeba jeden bod nebo další, anebo obecněji, kdo by chtěl začít? Tak já začnu. Vlastně asi trošku navážu na to, co jsem říkal. Že se mi jako zdá, že vlastně několikrát tady padlo slovo příležitost, což jako souhlasím, že prostě je to vlastně nějaká příležitost. Zase bychom jako neměli zapomínat na jako nechat se moc unést tou jako příležitostí a jako zapomínat třeba na to jako sdělení, které by tam mělo zaznít, jo. Tak jako je potřeba tomhle to nějak jako reflektovat, ale myslím si, že ta příležitost je zajímavá třeba v tom, že vlastně budujeme nějaký asi teda památník spojený s druhou světovou válkou a vlastně už do nějaké jako relativně rozvinuté té muzejní krajiny spojené vlastně s připomínáním druhé světové války, holokaustu. A myslím si, že tady by bylo jako dobré promýšlet, vlastně mluvit nějakým jako aktuálním jazykem, protože to možná třeba kolegové víc nějak zaměření na tu jako uměleckou třeba kritiku nebo uměleckou stránku budou možná schopni nějak líp formulovat, ale stejně jako se třeba mění nějaký jako jazyk vlastně umění, tak se vlastně mění i ten jazyk toho vzpomínání. Jo? Mění se vlastně způsob připomínání minulosti, traumatických událostí. Když se podíváte prostě na třeba tady ten zmiňovaný památník holokaustu nebo památníku muzeum holokaustu ve Washingtonu, tak tam vlastně vidíte jako sice nějak jako částečně třeba odměňovanou, ale jako zajímavou expozici 90. let vlastně, která by dneska už takhle jako nevznikla. A teď bychom si měli vlastně dát pozor při tom uvažování o tom, jak by to mělo vypadat a jaké ideje třeba, nebo jak jako zadat tu soutěž, případně jako koho zvolit jako vítěze té soutěže a tak, aby vlastně ten památník mluvil nejenom aktuálním uměleckým jazykem, ale i tím jako vzpomínacím paměťovým jazykem. No, abychom třeba nestupovali do dialogu s tím muzeem v těch 90. letech, nebo můžeme na ně nějak třeba kriticky reagovat, ale abychom prostě věděli, že vstupujeme vlastně do problému, který je jakoby globální. A je tam i samozřejmě nějaká jako česká služka, jo? Že není to jenom jako globální, ale vznikají i nějaké jako, nějaká další česká muzea, nebo spíš jako nevznikají, je spousta muzeí, které jsou v nějakém jako stádiu plánování, jako třeba tady ten památník holokaustu v Bubnech,
tak tam si myslím, že tohle je jako taky jako skvělá příležitost vlastně mluvit o nějakém třeba napojení, o nějaké jakoby síti. Asi všechny ty památníky, jak jsou plánované, nevzniknou, ale nebo nevzniknou třeba v takové podobě, ale některé z nich určitě vzniknou. Tak aby jsme třeba uvažovali o tom, že třeba můžou být spolu v nějakém dialogu. Jo, já myslím, že asi zazněla ta hrozně podstatná věc, která zazněla vlastně už v tom článku, který psal ten Velstarec s Ladě Ukažujemu na Alarm. Totiž, abychom od toho neočekávali, že to vyřeší všechny problémy, který vlastně s tím spojujeme, což je vlastně hrozně snadný a vlastně bychom hrozně chtěli, protože když už jako se tak dlouho o tom mluví a tak dlouho už o tom všichni přemýšlí, to hodně lidí už o tom přemýšlí dost dlouho, tak vlastně je snadný do toho jako si promítnout právě všechny problémy. Já osobně bych jako si myslím, že se to dá i třeba možná až moc sebevědomě, tak to jako rozumím, že jako to tak vidím příliš naivně a optimisticky, že by se v tom jako, že by se to dalo jako právě rozdělit, tak jak právě Čeník o tom teď mluvil, vstáhnout tohle z toho opravdu jako konkrétně letům, konkrétně druhé světové válce, nebo teda jako konkrétně holokaustům a ty další vlastně jako všechny vrstvy na to lepit jenom hodně opatrně, anebo naopak prostě pokračovat v tom tlaku v nějakých dalších krocích, no. A tak jakože právě rozumím, nebo tak jak já jsem to pochopila, tak rozumím tomu, takže je prostě důležité právě mít nějaké pětní místo, které bude jako takové prostě fungovat a to není samozřejmě jednoduché zařídit a tak, ale aby tam právě ty emoce bylo jako možné fakt projevovat a bylo vlastně, bylo to tak jako správně. Člověk se cítil, že to tak jako může si dovolit, ať se to konkrétně přímo týká, anebo ne. A vlastně jako ty další funkce od toho trošičku oddělit. No, já sám navážu, že jsem způsobem budu říkat to samé, že tím pádem to, co možná proto je to zase jako příležitost, že to je příležitost spíš než uvažovat o tom formálně nějakým jako novým jazyku nebo novosti, jako výtvarní nebo aktuální tendenci v tomto slova smyslu, tak v tom, že to může být jinak uchopení a promyšlení. A tím se dostáváme k jakoby zásadnímu možná teď problému, který jsme v tom článku artikulovali, a to je, že na to je třeba nejenom jako čas, ale i vlastně vynaložit nějaký mentální, ale i materiální a finanční prostředky. A prostě já zatím i v tom harmonogramu, tak jak to paní ředitelka tady četla, tak na to ten prostor nevidím. Tak to je, no. Tak to je, bohužel to jsou ty mantinely, v kterých my se pohybujeme, takže skutečně ten čas je tak asi, jak to tam předestřel pan ministr a my jsme prostě povinni v tomto takhle fungovat. To je ten ministr kultury. No tak ministr kultury je samozřejmě, je samozřejmě nejvyšší osobou v rezortu, kam my spadáme. My jsme státní organizace, možná pro ty, kdo to nevědí, takže jsme přímo organizace řízená ministerstvem kultury a to jsou naše jako dost výrazný mantinely. Já proto tu roli jako odborní veřejnosti, ať už jsou to umělci nebo architekti, vidím spíš než právě s tím přicházím s konkrétníma návrhama v tom jako upozornit, že tohle to není jako realistický plán, pokud to má dopadnout nějakým způsobem, který si přejeme, myslím všichni. A já třeba chápu, že se to těžko dělá z pozice někoho, kdo je vlastně vnitř té instituce, ale tím spíš si myslím, že je třeba z toho to jako mobilizovat tu odbornou veřejnost a jako nepřistoupit nutně jenom na to, že to se respektive ta odbornost z toho ministerstva se ukazuje, že není dostatečná vlastně. Já bych ještě, nebo tyhle ty, jako řekl bych, nějaký asi organizačně správní složky vlastně toho problému jsou určitě strašně důležitý a pokud jo, oni nevytvoří ten prostor, tak vlastně ty ideje jsou hezký, ale nemají možnost se tam jako nějak realizovat. Ale stejně bych se ještě přece vrátil trochu jako k té ideové rovině. Vlastně my jsme tady mluvili trochu o nějakým jako oddělování těch funkcí. Já bych ještě, a vlastně
o té pětě třeba, o nějakém prostoru, který umožňuje vlastně nějaké stahování se k té minulosti vlastně na osobní úrovni, třeba skrz nějaké jako předky a tak. A myslím si, že vlastně to oddělení a že možná i ten pojem o těch Memorial Museums jako není, že vlastně ty složky jsou tam nějak jakoby zkombinovaný, ale je to vlastně nějaká jakoby trochu nová kvalita podle mě, jo. Že ta emoce jako nevylučuje vlastně tu nějakou jakoby kritickou reflexi a vlastně i ze vzdělávání z těch jako zkušeností, které máme třeba že jsme často z kontaktu s učiteli, s žáky, jako kdyby se zdá, že vlastně, co se týká, a teď budu mluvit spíš jako asi o tom holokaustu Židů, který v českých školách už má svoje nějaké stabilní místo, a že se zdá, že jako ta emocionální složka tam nějak jako by funguje v tom vzdělávání. To znamená, že to třeba může mít i nějaké, jako, že to s těmi studenty pohne a vždycky no, učitelé se chlubí, že teda i ty nejhorší, už trošku schematický, ale ty nejhorší prostě studenti jako vzadu, tak prostě i tímhle jsou jako dojatí a tak, jako když tam přijedou na tu návštěvu do třeba toho bývalého tábora nebo tak. Ale vlastně se zdá, že jakoby problém máme právě s tím přesunem od té jako emoční stránky k té kritické jakoby rovině, k tomu, aby tomu jakoby studentovi, který třeba takové místo navštíví, ten zážitek nebyl jenom, že si jako vzpomene, že tam jako zažil nějaký smutek nebo tak, ale aby jako to vlastně třeba bylo schopné ovlivnit nějaké jeho občanské postoje, nějaké třeba jako kritické uvažování o té minulosti, nějaká jako aktualizace. A vlastně teď je jakoby otázka, jako do jaké míry tyhle ty roviny, které podle mě se jako nevylučují, ale jak je vlastně jako vyvážit, jo? Že prostě pokud řekneme, že to je místo pro přeživší, třeba pro potomky vlastně těch obětí a tak, tak vlastně, že oni jako ta kritická rovina by tam byla asi menší, ale pokud řekneme, že vlastně to je vlastně nějaká služba pro tu společnost jako celé, tak tam potom je vlastně potřeba uvažovat o tom, že vlastně nestačí těm ty studenty na ně přenést třeba nějakou emoci, ale jako přivést je jako i z té emoce, jako tomu, že jakoby si můžou tou emoci projít, přivést je do nějakého jako do nějaké jakoby myšlenkové operace, do nějakého stažení třeba na nějakou jinou situaci. A to není, no to třeba, na to je potřeba třeba nějaký jako delší čas. A teď je otázka, jestli to stráví jako ten čas prostě na tom místě, pokud bychom si řekli, že ano, že tam třeba mají být nějaké jako delší třeba nějaké jako kurzy nebo něco takového, tak to samozřejmě potom už jako souvisí, protože to potřebuje nějaké zázemí. Nebo si řekneme, že oni přijdou z té školy a potom v té škole jakoby to třeba proběhne. A jako myslím si, že i třeba u těchhle z těch jako kdybych jako použil nějaký takový jako technický projem, nějaký jako use case, jako nějaké jako uživatelské jako chování na tom místě. Takže vlastně o tom by se mělo uvažovat už asi při vypisování té soutěže o nějakých jako cestách, vlastně, kterými je možné jako to pětní místo třeba nějak projít, dostat se někam. Asi třeba dost lidí by bylo nějak jakoby kritických, nebo jsem to jako zaznamenal, myslím, že i v tom vašem článku trošku jako k nějakým jako digitálním věcem, ale myslím si, že i to je nějaký jakoby způsob, když se to udělá nějakým způsobem přiměřeně, jestli nějaká zkušenost, tak jak třeba jakoby to místo té pěty jako přetavit vlastně nějaký jako takovýhle akt vlastně myšlenku. Jestli můžu tak na to rovnou reagovat. Já si myslím, že je nutný počítat samozřejmě s tím, že se proměňují ti, kdo ten památník budou navštěvovat, taky se bude proměňovat spoustu dalších věcí, protože je extrémně nutný jakoby škálovat to sdělení. Tak to v zásadě není moc možný, když to bude spojený s nějakou jako fyzickou instalací, která tam bude jako tam o detaily, jako i když to bude něco, co jako třeba bude technologicky jako náročně složitýho, už to bude jednou udělaný, tak bude tendence to znovu jakoby využívat, nějak to jako dělat. A podle mě je daleko lepší jako způsob požadovat a pokusit se zajistit, aby tam bylo dostatečný
počet prostě kvalifikovaného personálu lidí, kteří budou tu problematiku znát a budou schopni posoudit tak, jak to neudělá žádná výstava, to, ke komu hovoří. Jo. To neznamená, že by tam nemělo být nic, že by tam neměly být žádné de facto, ale opravdu pracovat s tím, že dnes ještě proti situaci třeba před 15 lety, jako je spoustu věcí, které prostě jsou dostupné, ať už z internetu nebo někdy lidi se můžou jako dozvědět, můžou se pak podívat na spoustu třeba další věcí, můžou, jako já neříkám, že tam, prostě si myslím, že je třeba jenom o tom uvažovat tímhletím způsobem a nesnažit se vlastně to všechno jakoby nacpat do toho samotného památníku. Tak, jak je to třeba nutný možná, ale zase třeba jiným způsobem právě v tom muzeu. Jo, jestli chci ještě někdo... Já mám spíš takovou jako otázku, nevím, jestli ji můžu položit otázku, jak která mě teď jako napadá, jak moc užitečný vlastně je to srovnání s připomínkama židovského holokaustu vlastně, nevím. Asi je to otázka, předpokládám, na paní Horvátovou a na Čeníka. No tak... Nebo teda na všechny, jsem řekla. Jasně. No nás to určitě zajímá, to byl i důvod, proč jsme podnikli takovou menší studijní cestu třeba právě do Berlína na ten památník židovského holokaustu, kterému jsme věnovali dostatek času a bylo to pro nás hodně důležitý. Pochopili jsme tam některé věci a taky, abychom se vyvarovali právě některých chyb. Kolegové nás právě upozornili, že podcenili třeba právě velikost toho informačního centra, který je vlastně pod tím památníkem, dneska se ukazuje, že je vlastně malý. Tak to je třeba jeden takovej bod. A pak nejenom teda, že židovskýho, ale i právě romskýho holokaustu, protože ten památník v Berlíně, kdo ho znáte, to je docela téma k diskuzi. A tam si myslím, že jsme taky aspoň tak základní kdyby mohli trošku se dotknout toho, čemu se teda vyhnout a co je teda jako trošku průšvih, no. To je právě proto mě to otázka vlastně napadla, že tady zmiňujeme vlastně jakoby nějaký strašně jako rozvinutý diskurs, ale úplně vlastně mám pocit, že v některých těch momentech, že vlastně jakoby ten diskurs, tak jak o něm mluví, jako Čeněk vlastně byl vyvinutý například toho jako židovského holokaustu nebo světlatu. Jakože vlastně ta memorial tarča, to je jakoby NRMS kultura, tady ty věci, jakože vlastně to jakoby opravdu jako hodně bylo vyvolené tímhle. Nevím, jestli tam náhodou nejsou nějaký jako užitečný jako odlišení. Jo, je to jako dobrá otázka, dost jako složitá. A myslím si, jako my se tomu prostě nevyhneme, protože jako ten holokaust židů vlastně, tak jako vůbec jako sformuloval nějaký naše jako stahování se k minulosti, že i vlastně u témat, které jsou třeba daleko ještě vzdálenější, jako než třeba holokaust jako Romů nebo dalších jako by, těch perzekovaných skupin v období druhé světové války, tak že vlastně i tam musíme o tom holokaustu jako židů uvažovat, že to nějaká jako referenční plocha, jo? Že prostě, já nevím, nějaká estetika, teď třeba nebudu mluvit úplně jako o těch jako místech paměti jako takových nebo muzeích a tak, ale prostě třeba nějaká filmová jako estetika, která jako se nějak jako vůbec jako zrodila vlastně na tom tématu, tak je dneska využívána, že třeba ke komunikaci jiných témat, jako třeba jako, já nevím, vysídlení Němců, jo? Jako, že vlastně používáte stejný nějaký estetický kód k tomu jakoby vzpomínání. Tak to si myslím, že se tomu jako nevyhneme, prostě to tak jakoby bude. Jo? Zároveň můžeme trošku nějak jako reflektovat a přinášet vlastně do toho třeba nějaké nové impulzy, i třeba se zaměřit jo, na nějaké jako fenomény, které jo, třeba spousta výstav, že jo, spojených s holokaustem židů je vlastně nějak hodně spojená s nějakými jakoby fotografiemi, vlastně s nějakým jakoby vracením jakoby hlasu těm jako obětem. Jo? A teď si můžeme říct, vlastně chcem to tady taky, nebo lze to nějak třeba jakoby posunout. Jo, velká asi příležitost třeba u těch letů je vlastně nějak jakoby pracovat s tou vlastně jakoby krajinou, jo? Vidět tam, nebo i tady mi to napadlo, že se teď dívám, že jakoby okolo vidět třeba nějakou takovouhle jako architektonickou, jakoby, nebo
tu jakoby rovinu toho objevování, že vlastně v krajině něco jakoby tam bylo a že to něco zmizelo a že to má jaký, jakoby, nějaký třeba transcendentální jako rozměr a tak. A tím jsem jako nechtěl říct, že jako bychom neměli vracet jako hlas vlastně těm jako Romům a Sintům, kteří třeba tam jako zemřeli, ale lze vlastně tyhle ty praktiky spojené nějak jako reflektovat. To třeba příklad může být podle mě jako třeba muzeum, relativně nové muzeum Židů v Polsku ve Varšavě, které Polin se jmenuje, které vlastně se nějak jako už vymezuje vůči třeba nějakým technikám, které jsou jakoby spojené, jo, vlastně třeba těch fotografií, jako je třeba ta slavná jako věž vlastně v tom Washingtonu, tak takovéhle fotografie tam úplně jako nenaleznete, protože se nachází nějaký jako nový jazyk. Tak je to jako široké téma, myslím, že se jako tomu srovnání prostě nevyhneme, ale zároveň to neznamená, že tam, že prostě řekneme, že i ta událost je důležitá. Ono ostatně, ten že příklad toho Berlína je zajímavé, já jsem se jako zkoušel vlastně jako vyhledávat jako památník Romům jako během druhé světové války, tak v Google jako, tak na různých jakoby místech, a vlastně třeba ten nakonec ten berlínský památník, který teda vzniknul daleko že jakoby později než ten památník Židů, byly tam nějaké jakoby diskuze, tak vlastně je dneska tím jako nějakým podle mě centrálním místem toho nějaké jakoby paměti vlastně na tu persekuci Romů a Sintů během druhé světové války. Chtěl by zase na to někdo přímo reagovat. Jako jedna z mých motivací, proč jsem vůbec se nějak o to začal zajímat, pokud bych to mohl izolovat, teda ty stroje toho, tak je, že jsem z židovské rodiny a že jako jsem teda prožíval jako se svými prarodičima, když jsem fakt na ty místa chodil, dost jako nepříjemný teda nějaké pocity právě i spojený s tím, jaký charakter ty místa měly. A zároveň se uvědomuju, jak moc jako je vlastně paternalistická role těch třeba lidí z židovské komunity nebo tak v tomhletom, a že jako by to mohlo být, že máme nějaký jako know-how na to, jak to dělat, a to si myslím, že je špatně. A já sám jsem třeba vlastně rozladěný tím, jak hrozně identitářsky to vlastně často je pojímaný. A doufám, že by to teď tím pádem mohlo být bez týhletý, jako paternalistický nějaký expertízy v tomhletom, ale to by potom znamenalo, že tady jako nemůžeme říct jako jak, ale ani já, nikdo jiný, ale proto jsem vkládal hodně jako nadějí do toho, co jsem původně jako považoval za právě to participativní plánování, který se ale potom ukázalo, že právě není možný, protože na to není ten čas, ale no. Já právě bych měl ještě poslední otázku na vás všechny, kde bych se právě toho chtěl dotknout. Čeníku, ty jsi mluvil o tom, že jsem zmiňoval si několikrát tu kritickou funkci za třeba vzdělávání, který by to místo ten památník měl vyvolávat. Vlastně jakým způsobem s tím ale pracovat ve chvíli, kdy ta kauza Lety stále vlastně je živá a stále se tu vede relativně jako velký spor o to, jakým způsobem ten příběh vůbec toho tábora psát, mluvit o něm a jakým způsobem ho zasadit do toho vyprávění vlastně českých moderních dějin. A právě není to volání vlastně po té participaci nějaký způsob snahu jakoby vyřešit tenhle spor tím, že se do toho procesu vlastně budování nebo vytváření toho místa zapojí co nejširší vlastně jako veřejnost. A jestli to nemá být teda to řešení, ta participace. Otázkou je, jestli byste to chtěli právě rozvést, jaký způsob té participace byste si dokázali představit, i protože zastupujete třeba nějaký odborný pohled, nějakou profesi, která do toho může vlastně nějakým způsobem promlouvat, ale můžete se zmínit taky i o tom, o té vlastně široké veřejnosti, jakým způsobem jít do toho vůbec do nějakého té formulace toho místa, té podoby jako zapojit nebo ne. Já mám se takovou rychlou, krátko. Já myslím, že participace rozhodně nemůže být jako řešení, že může být leden nástroj k něčemu a musí
musí být vlastně dost jasně vydefinováno, jakoby k čemu ji chceme použít. Může to být, tak jak ostatně je v tom zmiňovaném článku, odkaz na ten manuál od IPRu, můžeme ji použít v první fázi k udělání PR, celkově rozšíření diskuze, v další fázi ji můžeme použít zase k čemu jinému a tak dále. V různých fázích bude vypadat jinak a tak dále. Ale co se teď týče té veřejnosti, nejširší, já asi, asi je to krutý, já bych si myslela, že tady jako je opravdu nějaký úkol pro takzvané odborníky, no prostě lidi, kteří se tím jakoby nějak zabývají, historiky a tak dále, aby skutečně jako ten, aby tohle to jako přišlo, aby ta politická reprezentace skutečně tohle to uznala, protože to je jako myslím naprosto zásadní, že ten tlak vlastně jako nemá být ze stola. Ne, že by to jako nebylo nouzový řešení, myslím, že jako je to lepší než a tak dále, ale mám pocit, že ten tlak, že naopak ten tlak má jít jako na to, aby to i ten stát skutečně uznal. I proto jsem se vlastně ptala na to, že jestli jste jednali jenom s ministrem kultury, respektive teda samozřejmě teď jsou tam ty zpráva o těch norských fondech a tak, ale jestli vlastně na tom jako vlastně v nějaký imaginární jako představě jako nemá fakt participovat jako zároveň ministerstvo pro místní rozvoj a zároveň ministerstvo pro jako školství. Jakože vlastně mi to přijde v něčem hrozně jako důležitý, ale zároveň rozumím tomu, že jako z vaší pozice jako vůbec bych nechtěla jako být v té pozici, jako donutit je k tomu jednání a tak, ale jenom jako... Já možná bych to vyjasnila v tomhle okamžiku. My vlastně nejsme oprávněni jednat jakkoliv samostatně, ani s norskými fondy, ani s nikým dalším. My musíme jednat vždycky v souladu s ministerstvem kultury, takže cokoliv my vydáváme ven, musíme mít schváleno našeho nadřízeného orgánu. Já, jestli můžu teda, tak ta otázka je dost zase složitá. Začal bych jako o té participace. Jako nemám s tím vlastně žádnou jako zkušenost ani jakoby ten koncept, jako vlastně nenapadá mě nějak jako vlastně nějaký třeba jako úplně dobrý příklad. Jo, i když třeba jako topografie teroru v Berlíně vlastně, že vznikla jakoby na místě těch jako represivních orgánů, tak vlastně vznikla z nějaké jakoby iniciativy vlastně z nějaké jakoby výstavy, která vznikla na nějakých jako ruinách tam a stala se z toho pak jako vlastně reprezentativní, teď nevím, jestli státní nebo městská vlastně jakoby instituce, tak nějaký takovýhle jakoby příběh jako existuje, já myslím si, ale že vlastně tuhle tu fázi tady máme jakoby za sebou vlastně nějakých jako nějakých iniciativ vlastně i třeba takových jako anarchistických, nebo jak bych to jako řekl, jako proti vlastně nějaké jako vymezení se třeba proti nějakému establishmentu. To je úplně jako podle mě jako není na to vhodná situace. Zároveň to neznamená, že ta komunita na tom nemůže nějak jako participovat, ale asi bych viděl jakoby důležitý bod v tom, aby tam byla nějaká jakoby, aby tam byl nějaký jako silný moderátor a vlastně byla tam nějaká jako koncepce, do které ta participace jakoby zasedne, jo? Jako tady je ten bod, kde to má být. Pavel už se nadechuje. Je nepochopení participace nebo toho, jako tam samozřejmě je velký rozdíl, jestli je jako intuitivní a probíhá nějak živelně a prostě lidi se zapojují, něco říkají, někdo to zapisuje a potom právě se z toho něco udělá. To je samozřejmě ten otřesný příklad participace, který bohužel je častý. A potom je nějaká participace, která je moderovaná, která je řízená, která je jako vlastně dělána na základě nějakých metod a dobře vybírá, kdo jsou ti aktéři, kteří do toho vstupují, jaký mají jako role a snaží se o to ty hlasy jako analyzovat. Snaží se jako dobírat nějakým koncesu a udělat nějaký jako přípravný jako podklady, u kterých není nějaký jako právě předporozumění velký, ale snaží se prostě fakt jako naslouchat. Na to je právě potřeba opravdu to dělat teda jako důsledně. A potom na základě toho lze ne postavit památník, ale lze teprve vypsat tu soutěž, jo? To je předstupeň toho. A to je to, co u té hluboké participace můžeme si slibovat. Ne to, že z toho vznikne nějaký návrh. Já možná bych jenom krátce reagovala. My už teda tak, jak to Starec nastínil, jak jsme se sešli i teď nedávno, asi úplně už nestíháme tu participaci takovou hlubokou, jak by asi byla ideální.
ale nicméně snad není vše ztraceno. Dneska třeba se nám podařilo navázat kontakt s jedním z autorů právě manuálu participace, s panem Klápštěm, a domlouvali jsme se, on to nevidí tak nějak ztracený a doufám, že ke spolupráci teda dojde, už jsme domluveni, takže já musím být aspoň lehce pozitivní, jinak bych to nemohla dělat. Já ještě bych zmínil vlastně jeden moment, ale tahle ta diskuze jako za to vyjasnění jako rád je určitě podstatná. Ještě mi přijde tam jeden motiv, který mi přijde jako důležitý vůbec pro nějakou jako státní politiku paměti, se kterou je to jako spojené. A to je vlastně jakoby přesun z nějakého z nějaké jakoby periferie, teď nemyslím jako úplně jenom geograficky, ale vůbec jako vlastně vzniklo nám tady nějaké téma, které, o kterém jsme dřív jakoby nemluvili. Je vlastně to nějaké téma jako na okraji. Jo, pořád třeba, i když dneska ta mediální třeba pozornost je jako tomuhle tématu třeba utnutá, ale jako co se týká učebnice třeba dějepisu, nebo tak tam zatím se to tolik jako neprosadilo, i když vznikají vzdělávací pomůcky, které jsou s tím spojené, ale vlastně vůbec je ten akt nějakého jakoby přesunu vlastně z té periferie do nějakého centra pozornosti. A teď jako nemyslím úplně, že to je jako nějaké vytržení, ale spíš, že my jako ty diváci se jakoby přikloníme vlastně k té periferii, nějak se jakoby podíváme vlastně na třeba ty dějiny jakoby optikou té menšiny. Já si myslím, že je strašně jako, že je to strašně jako důležité, no? Jako, že je to strašně důležitý akt, který jako, a teď to spíš berte tak jako vyvázaně z nějakého jako politického kontextu, jo? Ale jako když jako nějaké radikální teze typu, že vlastně jako to může být jako vlastně svým způsobem nějaké jako národní muzeum, vlastně bych tam to National do toho jakoby vrátil, které ale zároveň se jako zabývá vlastně jako vzniklo na tomhle tom místě a přináší nějakou jakoby zprávu, která třeba jako ne, že i té komunitě jakoby bereme a jako odtrháváme jako od těch nějakých původních kořenů, ale vlastně dáváme té komunitě nějaký jakoby hlas, který zatím jako nepromluval a stává se to jakoby součástí vlastně nějakého našeho pohledu jako na dějiny, no? Protože si myslím, že vůbec jako nějaká takováhle jakoby fragmentarizace vlastně toho národního příběhu je strašně jako důležitá. A myslím si, že třeba kdyby se to v nějakém jakoby výhledu tohle jakoby podařilo, že vlastně to bude nějakou jako velkou jakoby součástí vlastně toho příběhu, až jako přeexponovanou. Tam tady nejsou jakoby měřítka, jakože bychom museli říct, tady bylo tolik obětí, tak ty si zaslouží tolik a tolik. Ne, prostě můžeme vlastně ten problém jako fakt na ně zaměřit tu optiku a myslím si, že to právě pak jakoby může mít ten vzdělávací efekt, o kterém jsem třeba mluvil jako velký, a ten přijde jako nějaký vlastně takový důležitý bod, který by taky měl zaznít. No, já jenom bych jako chtěla říct, že my tady takhle, je nás tady asi 20 dneska, je to hrozně málo vlastně, a mám dojem, že my bychom se snad i dobře domluvili na tom, co vlastně chceme, ale já vidím podstatnější jako problém v tom zbytku společnosti. Mně denně chodí opravdu několik nenávistných mailů podepsaných, to nejsou anonymy a jsou naprosto otřesný, a samozřejmě tím rudým hadrem prostě jsou ty peníze, které do toho přinašly a případně další peníze, které do toho půjdou, takže toto vidím jako ten největší problém. Pak vidíte, co politici neustále dokola říkají, a tohle je to pole neorané a já mám pocit, že to je prostě obrovský jako veliký balvan před námi prostě. A že naprostá většina té společnosti je takto poznamenaná. Já neříkám rasistická, to si nemyslím, ale opravdu nevzdělaná nebo s omezeným výhledem. Prostě. A to je pro mě zásadní téma, který já prostě jako chci řešit. Ty učebnice a to všechno, to je podle mě situace tragická, nemám ráda zastírání. Byť jsem teda vlastně státní úředník a měla bych jako mluvit loajálně, ale tohle jako nemůžu. Prostě ta situace je nedostatečná. Byla jsem ráda, že nedávno vedl radu pro záležitosti romské menšiny pan ministr Pelikán. Poprvé asi možná i naposledy, a ten se tam velice rozčiloval, jak teda jsou špatný naše učebnice a náš vzdělávací systém, ale vlastně to bylo úplně zbytečný, protože už tam příště nebude. Ale bylo minimálně sympatický, že jako jeden z mála státních úředníků si toho nějak všiml, protože jinak to ministerstvo školství tam má zástupce
od toho roku, kdy prostě ta rada vznikla, že a vlastně nic se neděje, no, tak, tak to je. Chtěl by na to někdo ještě přímo reagovat? Nebo? Už jsem reagoval, že byste použil ten termín jako dávat hlas, respektive ho dostávat a tohleto zvlášť v této situaci, kdy právě je to absolutně podceněné, to vůbec mít tu možnost nějak jako mluvit, to znamená hlavně jakoby finančně a časově je vlastně to bylo jako ostudní, kdyby to nepoužíváte z jiným perspektivy, ale kdyby tohleto byla jako vlastně státní retorika, tak je to jakoby strašlivý, jo, a jako jestli teďkon si ho jde vzít nějak a nebo dostat, tak je to tím, že budeme jako požadovat teď, aby se tohle to jako radikálně změnilo a aby těch peněz na to bylo víc a aby bylo dost peněz na to, aby se tím mohl zabývat někdo, kdo ještě nemá zároveň pět dalších důležitých agent, který nemůže odložit a nechat stranou. Ačku, chceš nějak reagovat na to? Ne, souhlasím. Dobře, tak v tom případě bych otevřel diskuzi, já jenom zmíním, že Jana Horvátová nás bohužel bude muset do 7:30 pustit, tak já bych to věděl, nikdo se tomu nedivil. A v tuhle chvíli teda dávám prostor do publika. Dobře? Jste zmiňovali několik muzeí, všechna ta muzea jsou uprostřed hlavního města. Já nevím, jestli ještě je na živu ta myšlenka mít památník v Lepech a centrum českých kromů v hlavním městě, kde by mohlo být i to muzeum, jo, že ty základy, které rozděloval ty duše ústavy. A ta Praha je přece jen tam, když přišlo víc lidí a jak to víme, když se dělalo to s Memorial Museum, mluvím i to muzeum, Berlíně jsou uprostřed hlavního města. A to je asi velký rozdíl. Jestli se s tím ještě počítá. No. Potom další prognost je zkrat, jestli počítáte s tím, že ten areál toho samotného tábora, jestli zůstane netknutý, jak to, jo, no. A s tím souvisí trošku to zachování jednoho z těch prasečáků, jestli se o tom uvažuje, aby se to nezbourali, a, no. No tak já začnu tady tou druhou otázkou. My zatím opravdu máme tu vizi, že areál původního tábora bude zachovaný s tím, že budou kontrastně vyznačeny půdorysy staveb, obrysy tábora a pokud vyhraje výběrové řízení na archeologický průzkum docent Vařeka, tak už taky komunikujeme a máme takovou představu, zatím on neví, co tam vyzkoumá a vytěží, ale má už trošku nějakou představu a tak se na to hrozně těšíme, že by tam případně mohly být i pohledově vidět ty výsledky toho výzkumu, to se dá dneska už pěkně zpracovat. Takže to bychom určitě ten historický terén, který je vlastně velice vzácně zachovaný, chtěli tam zachovat. Ještě jste k tomu měl nějakou otázku k tomuto? Ten prasečák, ano. Pozůstalý rodiny, no, jo, to je důležitá součást historie toho místa, že to, je jako důležitá otázka vůbec k úvaze. Musím říct, že v určité fázi jsme právě i ze strany našeho zřizovatele byli přesvědčeni o tom, že EHP Norsko neplatí výstavby nových staveb, ale pouze repase. Takže jsme jako se smiřovali pro mě s hořkou skutečností, že pokud tam budou stavby, tak budou jedině to repase staveb vepřína. Což mě přišlo nepřijatelný, ale vlastně ti přeživší, který taky znáte, který nejvíce v tom angažují, tak s tím problém neměli na rozdíl ode mě. Přijali tuhle myšlenku ku podivu velmi hladce. Ale dneska jsme ve fázi, že jsme od Noru zjistili, že to není nutná podmínka a že můžeme stavět na zelené louce. Takže teď je otázka opravdu, jestli z toho vepřína něco zůstane nebo nezůstane. Jak tam už teďka jezdíme a prověřujeme to, tak je to poměrně tristní situace, jako zachovávat tam budovy vepřína. Nicméně i dneska jsme to prodiskutovávali, samozřejmě my to ještě nevíme, že jak to bude, ale my bychom asi rádi to nechali i do té architektonické soutěže jakýmsi způsobem jako možnost, že pokud nás osloví nějaký vynikající návrh, kde bude třeba nějaké reziduum nebo část té budovy, tak ať to ti architekti navrhnou, ať osloví tu komisi s tím. Takže asi bychom něco chtěli nechat, ale to otázka, co, protože celá hala asi určitě ne, ty haly jsou, jenom abyste věděli, tam je jenom začátek a konec zdivo, jinak je to plech všecko.
Navíc je tam teda neuvěřitelný smrad, nedá se tam prakticky vydržet, je to naprostej hnus teda, jako musím říct, no. Takže to je další věc. Ještě k tomu... Jo, a k tomu centru. Ano, k tomu centru, no. Tak jak s tím centrem, jak začít? Jako, vy to víte, pane Hradílku, když jste nás docela jakoby k tomu vedli, já nevím, snad ještě před prázdninama minulý rok, že jste ode mě slyšel úplný odmítnutí, že teď s tím nechoďte na nás a tak, jo. Já vás obdivuju, vy jste opravdu silný člověk, jo, toto já fakt musím se sklonit před váma. Takže nakonec se situace za půl roku proměnila a my skutečně dneska máme jako úkol vlastně budovat to centrum v Praze. A já už to nechci komentovat, jak to bylo, to prostě nepřišlo to v pravou chvíli, musím říct, jo, protože kulturní památka Lety, památník Horonín, areál Vepřína, teď my hledáme novou budovu, protože se nevejdeme do té Brně, která není naše, a do toho centrum v Praze. Je to neuvěřitelné. To je otázka, jestli zaměstnáváte místní lidi, třeba toho hlídače, jestli to je člověk... No, zaměstnáváme. Máme tam teďka 4 lidi na 24-hodinovou ostrahu, místní, a správce areálu je taky místní. Je. Ale centrum je otázka, která mě jako nečiní klidnou vůbec. Tak je možný tím ještě někoho pověřit. No, koho? Co? Koho? My máme jenom určitý počet úvazků a to je problém. Ale někoho nemusí být někdo z muzea, jako. Musíme ty lidi platit a musíme na ně mít peníze a jenom taková informace. Teďka máme víc než půlku dubna a my jsme doposud nedostali jedinou korunu ani na jeden z těch památníků, ani na jeden z těch úvazků těch lidí, kteří to mají spravovat. Takže já se jenom modlím, že opravdu k tomu dojde na základě usnesení vlády. Ale jsem moc malej pán na to, abych to nějak ovlivnila. Na tom je pozitivní to, že tam nevznikne nic, to, co by se lidem nelíbilo, na to nebudou peníze. Ale... to právě bohužel tam nejdro. Oslovujete především jako jinou, jako než ty, co s vámi spolupracují. Snažíme se, budeme rádi, když nám i v tom pomůžete. Je to, musím říct, velmi těžký získat vlastně ty lidi ke konkrétní spolupráci. Snažíme se i u těch přeživších, kteří vlastně s náma jako docela, dá se říct, intenzivně na tom pracují, aby rozšířili, aby vzali tam svoji mladší generace, a je to hrozně těžké. Pokud nám v tom můžete nějak pomoct, budeme rádi. Ale i naši takový milí pamětníci, jako je třeba Jiřina Somciová, která oba rodiče měla v Hodoníně a má kolem sebe docela větší komunitu tady těchto dětí přeživších vlastně, jo. Tak nakonec ona nemá možnost jezdit ani na jednání do Brna, ani do Prahy, takže mentálně je s náma, ale fakticky moc se nemůže zúčastňovat ani těch debat, ani prakticky ničeho. Je to veliký problém a já nevím, jestli to takto můžu říkat, taky se to natáčí a nevím, ale prostě to faktické zapojení Romů z těchto původních skupin je nedostatečný. Jako já bych si ho představovala intenzivnější, ale bohužel je to těžký i tu mladou generaci do toho zapojit, prostě je to problém. Byli bychom rádi, pokud nám v tom můžete nějak pomoct. Můžete to tady dopředu. Jestli bych se dovedla otázku k tomu, jestli se to něčem vysvětlujete, proč není ta motivace se do toho zapojit ze strany? No tak to bychom se mohli bavit i o tom, proč Romové nezdíleli tyto svoje příběhy po válce. Jo? Je to poměrně jakoby složitější otázka, určitě to souvisí s postavením Romů ve společnosti, že prostě nezdíleli vůbec svoje problémy s majoritou, žijí uzavřeně, nedůvěřují, mají svoje prostě svůj život a dneska už i spoustu problémů existenčních, které je zatěžují v tom, aby se věnovali ještě jiným věcem. Prostě potřebují se uživit, přežít, mají exekuce, mnoho exekucí, jedna rodina prostě a to jsou pak ty konkrétní problémy, které odvádí od toho, aby se zabývali svou identitou, svou minulostí, svou kulturou. Ještě tam zavrnul dotaz? No já jsem měl poskočitíče otázky stavební modu tohoto názora. Právě proto, že do
samozřejmě nejvíme, co se najde při archeologických průzkumech, ale jak to by většina z původné hmoty toho tábora se zmizlo. A otázka je, jednak, jak se dělat památku z něčeho, které tam není, a zároveň něco, které no, neměl být jako pomárován z důvodu opravdu zlým. A naopak, když je v případě těch koncentračních táborů, kde se hodně stará o zachování původní substance do tábora, jak to bude nějak najít místo právě v evropském dílu paměti, když tam něco není a jak to komemorováme, jak to budeme pamatovat, že něco tam není. To je složitě, ale sám sobě to složitě. Chtělo bych něco. Já teda se omlouvám, špatně slyším, tak já jsem nerozuměla vůbec otázku. Já jsem tomu rozuměl tak, jako jak se, jak připomínat nějaké události, když tam není hmotně. Ano, tak to je jednoduché, co jsem chtěl říct tam. Jaký pozůstatek? Já možná k tomu poznámku, ti archeologové říkají, že jsou to české Pompeje, že tam pod zemí je spousta stop, spousta artefaktů. To není tak, že by tam nic nebylo, že? Ty baráky byly spáleny, ale v místě toho tábora prostě zůstává spousta věcí pod zemí, ale takže to není tak, že by tam nebylo nic. Já bych vás poprosil, abyste nechal mluvit naše hosty. Ne, to myslím, že to jako byla dobrá důležitá poznámka. Já jenom zkusím krátce zase, jestli to tohle to není jako příležitost, jak se třeba vyvázat jako od nějakých těch schémat spojených s tou pamětí, třeba i s židovským holokaustem, že vlastně jsme v nějaké jakoby situaci, jo, asi jsou nějaké podobné jakoby případy a asi se bude jakoby mluvit o tom, co se tam má jakoby znovu postavit, jestli tam má být ten třeba jeden barák jako nějaký příklad. Já bych jako řekl, vlastně nemám na to hotový sám nějaký jako názor, ale myslím si, že tam může být zajímavá jako rovina vlastně toho, že to pak vede tu pozornost někam jinam. Jo, ono je to vlastně něčem trošku jako zvláštní, jo, když to budete reflektovat, jako jít do toho baráku a říct si, no tak tady prostě byly teda ty pryčny, tady jako ležely, tak to měly fakt blbý, jako, jo, jako že vlastně tam najíždíme na nějaké jako schéma, které jako spíš třeba patří jako na nějaký zámek, jo, nebo jo, jako, ne, že bych jako zámky měl nějak jako rád, jo, nebo jim to přišlo jako produktivní způsob stavování se k minulosti, ale prostě je to nějaká kulturní praktika spojená s navštěvováním nějaké památky, která vlastně jako, já nevím, jestli je na tom jako podstatná, jako vyzkoumat přímo ty, jako to místo vlastně, jo, prostě myslím si, že máme jiné formy, jak jakoby přiblížit tu jako sociální realitu toho tábora, než tím, že tam postavíme nějaký jakoby barák, který vždycky bude vlastně nějakou jakoby kopií, nebo je tam žádná nějaká jako autenticita. Jo, možná je to důležitý jako ukázat ten fyzický jakoby rozměr toho, ale mělo by se o tom diskutovat a myslím si, že vlastně to může být něčím trošku příležitost akcelerovat vlastně jakoby diskuzi o tom, co vlastně v tom místě dělat. Že to může vypadat jinak než Osvětimi nebo v malé pevnosti Terezíně třeba. Já v tom úplně souhlasím a chtěl bych naopak říct, že někdy je to naopak problém, že tam moc těch materiálních artefaktů je, nebo reliktů, a pro mě jeden z nejzajímavějších, ale nikdy nerealizovaných možností, jak právě Osvětim nějakým způsobem přetvořit na pietní místo, tak byl návrh Oskara Hansena, který vlastně skrz to plánoval postavit silnici, kde by vlastně nešlo zastavit, do toho tábora by vlastně nešlo vejít a nechal by ho jakoby rozpadat prostě přírodníma vlivama. Já neříkám, jako byl to návrh nerealizovaný a jako nějak myšlenkově jako mi připadá nebo ani ne myšlenkově, ale pocitově, nebo nutí mě o něm přemýšlet pořád a
myslím si, že se dá právě to přemýšlet dneska tímhle způsobem a nemusí to nutně znamenat, že to je něco nového, ono to bylo, ale třeba tomu právě ten hlas tehdy nemohl být dán, protože se to právě chtělo zpřístupnit, ale třeba to, co zase i já jsem tam zažíval, když jsem právě šel pak s tím dědou, jako jsou tam ty školní skupiny a sváči a vlastně jako a celý prostě kolem toho, ten, jako, že to je ta jako Disneylandizace, která je jak strašná. A myslím si, že nejenom pro ty lidi, kteří jsou z těch rodin, ale že to podobně jako zažívá spoustu lidí, kteří mají nějakou citlivost. Vanešku, ty jsi chtěla taky dodat? Jo, já jsem k tomu právě, jakože k tomuhle vlastně trochu směřovala. Ta moje původní otázka, do jaký míry to je produktivní, vlastně trochu, řekněme, jako kolonizovat jakoby tím naším způsobem vzpomínání a vzpomínkové kultury, ještě nějakou jako jinou kulturu. Já se přiznám, že bohužel v tomhle vůbec nemám přehled, jaká je vzpomínková kultura Romů, jak funguje to vlastně prošlovětnictví, ale vlastně myslím, že ta v několika textech jsem narazila jako na právě podstatný vlastně jako tohle to volání toho, aby se to zároveň nevytrhávalo a zároveň jako nepřiporobňovalo úplně, že vlastně jako taková nějaká balanc právě toho, když jsem byla na té diskuzi, přednášku diskuzi s panem Růžičkou minulý týden v Národní technické knihovně, tak on tam vlastně říkal, že jako Židi vlastně mají peníze, což jako nebo vlastně vždycky v nějak v té minulé době prostě fakt měli jako peníze a čas. A to je přesně to, co jako Romové dneska jako nemají, což mi přišlo vlastně hrozně jako zajímavý nad tím jako přemýšlet i tady tímhle tím jako skutečně. A teď to myslím jako kontext, jako, že konceptuálně jako no, nějakým takovým jako prismatem, který vlastně jako je samozřejmě strašně zjednodušený a strašně jako nějak jako z určitýho jednoho subjektivního úhlu pohledu, ale v něčem mi to přijde podobný způsob přemýšlení jako u té dálnice, jo? Jako vlastně jenom jako způsob přemýšlení toho o tom, co jako je k dispozici. Já teda... ne, tak jako řekni, já budu ráda za komentář. Ne, to by bylo asi vlastně tomu jako nechápu. No, já teda k tomu, co teď tady říkáte, zase je to jenom subjektivní a nemůžu to vydávat za nějaký úplně legitimní názor, ale slýchávám velmi často od romských právě pamětníků, teda dětí přeživších, že právě jim chybí v osvětě mi zachování těch staveb Birkenau, to jsou úplně jako naštvaní. A právě hrozně to opakují, že v těch letech to nutně chtějí, jo. A to potom opravdu bude důležité si říct, pro koho to teda děláme, protože to je veliký dilema samozřejmě pro nás, no. A já s váma souhlasím, mně se taky nelíbí repliky, vybavení, ani v Hodoníně se mi to nelíbí, tam jsme to ani nemohli ovlivnit, mně se to taky nelíbí, ale tenhle názor je velmi slyšitelný od romských pamětníků, no. Já mám pár otázek. Jak je to poddimenzování finance podle vašeho názoru? A jestli to ovlivňuje vůbec to, ten milion eur, které Norsko prý, že ne, dobře. A třeba zachování něco z těch halů, nebo nějaká budova, která byla s Stefany, jestli to by neneslo riziko, že zůstane i ten pár? Ano, co se to asi... Protože to byl to, co opravdu, když každoročně lidi se snažili poslední dobou tam vzpomínat, to bylo to, co opravdu rušilo. Nevím, já si myslím, že je to taky důležité, abychom trochu přemýšleli o to, že to vzpomínání, soustředili se na to místo fyzické a konkrétní prostě hmotné aspekty toho, jak to bude vypadat, jak tam zjíždět a tak dále. Ale to vzpomínání je něco, které lidi dělají emočním způsobem a to my bychom mohli tady sedět a zavřít oči a udělat minutu ticha za kohokoliv. A já si myslím, že je to velice důležité, to, co jste řekl, že prostě
je to důležité, aby vzdělávaní lidi tam mohli vyprávět o tom, co se stalo. To místo nebyl zafixovaný bod, tam byl vývoj samozřejmě a to byl i tranzitní bod do dalších růz. A důležitý bude podle mého názoru nějakým způsobem popsat, jak se to vyvíjelo, jak se to stalo vůbec, že ty lidi byli koncentrovaní tam a pak odeslaný kam byli odeslaný. A to je, já si myslím, že je to i těžký, protože tady mám pocit, že trochu se vyhyne popsání toho, do jaké míry to, co se tam stalo, bylo unikátní a že ty hrůzy, které se tam přispáchaly, nebyly úplně součást tohoto plánu, který jsem měl tam vyvíjet. A do jaké míry, já si myslím, že právě ta alergie na lety, které existuje prostě v médii a tak dále, že tam je to opravdu o otázky, do jaké míry tato společnost chce se podívat na ty velmi, velmi nelogické body prostě toho, té války. A tam je to i příležitost, ale ta otázka je, jak dlouho do budoucna se budeme ještě čekat, než se najde prostě ten společný jazyk na tyto otázky. Mě to fascinuje, jako člověk, který sleduje spousta situací, ve kterém lidi jsou oběti, že ty situace vždycky se pojmenovávají po rysech prostě těch obětí. A tam i jazykově se vzpomíná, jako úplně ty pachatele, co jich více, ale ty pachatele, na to se zapomínáme. Takže my máme polský holokaust, židovský holokaust, ale byly nějaký pachatele. A byl nějaký proces, přes kterého prostě lidi se stali pachatele zlou. A to je to, co je, si myslím, velice důležité, prostě se snažit nějakým způsobem stělesnit v tomto procesu, protože proti tomu uvědomení se bojí úplně všichni, kteří píšou ty nenávistné dopisy vám, si myslím. Já nevím, jestli souhlasíte, ale je to... A pro mě pokračování té alergie je to, že jsou peníze na beton, ale nejsou peníze právě na to, aby se někdo zabýval těmhle věcma. A to je pokračování toho. No, ale já si myslím tady, že na vás navážu. Víte, vy jste taky trošku ve své bublině, jste trošku v zajetí svých představ, ale to, co vy říkáte, jako ví hrozně málo lidí. Ti úředníci na těch místech to vůbec nevědí. Vy byste měli dělat nějaký kampaně, nějaký zveřejňování těch věcí, že to napíšete do alarmu, to je málo, no, prostě. To nikdo neví toto, to nikdo neví. Tak pardon, já se omlouvám. Tak děkujeme vám za účast. Jsem to myslel vážně, nechtěl bych to. No, já fakt budu muset jít. Já vím, že jsi to právě říkala, tak proto jsem to i zmiňoval. No, já bych stihla vlak, no, takže to, jako mě to hrozně zajímá, ale já si to pak poslechnu, určitě bychom rádi ten záznam taky, no. Jo, bude k dispozici. Tak děkuju. Děkujeme. Děkuju. Děkujeme. Děkuju. Tak já nevím, jestli ještě jsou nějaký dotazy, tak bychom mohli pokračovat, pokud jste chtěli a měli byste dotazy na hosty, kteří tady samozřejmě jsou. Já jsem původně měl jako dotaz, jeden z nich byl na odcházející. Paní Hrvátu, tak to je jedno, právě to se týkalo té prostě možnosti té instituce vstupovat do té komunikace zase s jinýma těma orgánama státní správy nebo samosprávy a nějak jenom právě to bylo, už nechci právě teď, protože to vypadá jako kritika, určitě tomu do tady dnes už vlastně s námi nesedí, ale jako ze zkušenosti člověka, který byl nedávno v příspěvkových organizaci státu, tak mám pocit, že ta komunikace tam jako možná byla bez závislosti na tom našem zřizovateli, kterým byl taky ministerstvo kultury. A že by jako vůbec jako nešlo vstupovat do nějaké diskuze a do nějakých jako vztahů s jinýma mnohýma aktérama, tak to se takhle nedělo. Ale je možný, že ta naše situace byla úplně jiná. A je taky úplně možný, a to byla vlastně jádrový otázky, jestli právě vůči této věci není
přistupováno jako z pozice toho ministerstva kultury jako jinak. Jo, a že právě třeba se víc hlídá, jaký jako výstupy a jaký vstupy do toho veřejného prostoru tady ta věc jako dělá, a právě protože to je tohle to téma s tím velkým T, tak se na to moc mnohem víc jako dohlíží, ale to je právě to má hlavní otázka. Tak. Ale to byla i první věc, a druhá věc teda obecnější, ale to je možná to, co říkal Pavel Sterec, že to je na jinou diskuzi. Ale je to teda ještě připomínka nebo dotaz k tomu souběhu nebo k té možnosti vlastně navázat na, teď jsem ale řekl, průmyslu holokaustu, ale já to až jako takhle nevidím, ale je tady jedna velká výhoda, že se dá navázat na nějakou velkou tradici, nějakou infrastrukturu prostě toho holokaustu židů, a zároveň jsou tam ty nebezpečenství, o kterých částečně mluvil Pavel, ale který se právě i týkají toho jakoby samotného podání a jak na ní straně, aspoň jak já intuitivně cítím, byť u těch Romů to fakt neumím, jako rozdíl toho kultury vzpomínání, jak se tady pojmenovalo, ale i v tom, že tady prostě se tohleto hrozně vidí, že od té války, a bylo to hrozně jiný prostě ve 40. 50. letech, 60. 70. a dneska, že jo. A jsou tam věci, které byly vidět i na tom využívání, řekněme tak, když ne přímo zneužívání této paměti nebo prostě židovského holokaustu pro účely prostě nějaký jako politiky, identity právě jako židovský. A je potom, to vůbec není jako o židech a vůbec v okolí, že? To je velký rozkol v samotné židovské komunitě nebo v těch evropských, amerických židovských komunitách, jak k tomuhle jako tématu přistupovat, ale jestli právě vzhledem k tady té jako zkušenosti bychom nějak neměli právě pracovat i s tím nebezpečím, že se to stane jako subjektem prostě polemik, politik právě jako romské identity, ale v tom špatném slova smyslu, a jo, bude tam se obrovský narrativ té oběti a prostě jako hodně normativní prostě zahledění, špatně normativní zahledění do těch dějin. Tak jestli s tímhle tím se dá vlastně nějak pracovat dopředu, než to jako vznikne, jestli vůbec ta otázka jako je takhle pokládá. Já vím, že to možná zní provokativně, že prostě se obouvám jako kdyby do romské paměti a do romské jako identity prostě ta chvíli, kdy teda je tady skupina jako jasně nějakým způsobem jako v tom veřejném prostoru utlačovaná, ale podle mě právě možná o to spíš je to jako důležitá otázka. No, ale pardon, už to už mlčím. Chce se k tomu někdo? Jenom jako velmi stručně, vlastně ještě něco, co mě k tomu napadlo, stručně na to odpovědět samozřejmě nelze. Oni se tam jakoby ty, jako zdánlivě některé jakoby věci trochu jako vylučujou, že vlastně když třeba bychom si řekli, že bychom to místo měli třeba víc jako věnovat obecně třeba, já nevím, nějakým principům jako třeba jako utrpení jako v dějinách vlastně, jako, nebo že tam může mít třeba možnost jako vzpomínat jako ledes, kdo víc to jako by udělat inkluzivní nějakou takovouhle jako formou vlastně nějakým jako spíš obecnějším jako principům, tak pak to může zase vypadat, že jakoby se to jako vyvazuje od té komunity, že to je jakoby, to je v tom nějaký jakoby zádrhel, který bude potřeba nějak jakoby rozlousknout, ale v čem já vidím jako v tomhle tom tu trochu jakoby příležitost je fakt jako v těch dialozích vlastně s těma dalšíma jakoby místama, s těma paměťovými jako institucemi, který vlastně mají třeba nějaký jakoby ambice se k těm jako moderním soudobým dějinám nějak jako stavovat. Jo, tady je třeba ta nějaká, že jako idea vlastně toho, že by bylo ještě k tomu vlastně nějaký centrum jako v Praze, ta idea mi přijde jako přijde mi zajímavá, ale vlastně teď jako lze uvažovat o tom, tak dobře, ale zároveň se jakoby diskutuje, že tady nemáme žádný muzeum jako komunismu, nemáme tady prostě nějaký jakoby ten, že v těch bubnech je to nádraží, o kterém se uvažuje. A jestli třeba jako už přímo, jestli vlastně v nějakým takovýmhle jako komplexnějším uvažování o tom dialogu vlastně třeba není nějaký jako klíč k tomu, co jakoby zmiňuješ, jo, vlastně jako vytvořit nějaký ten jako dialog mezi těmi institucemi, nebo třeba jako některou tu instituci na ní zaměřit tu pozornost a jako udělat ty součástí i ty třeba další komunity, jo, jako která se třeba k tomu může nějak vyjadřovat, ale jako na to prostě my tady nejsme, že jako nositelé nějakých těch státních jakoby politik, jako neumíme, máme na to asi relativně jako slabý hlas, můžeme jako se snažit na to tlačit, jak jsme byli vyzvaný, ale otázka, jestli se to prosadí, tak vám nedá to nedobat.
Já jenom myslím, že poznámečku úplnou, jako mě jenom připomněl, co jsem neřekl, nehrozně důležitý, do jakého prostředí to stoupí, že je prostě celkem normální jako ve světě, že prostě v památnící holokaustu, židovského holokaustu je připomínán prostě romský holokaust, tady jsme prostě v prostředí, ve kterém, to není nikdo z židovského muzea, ale prostě se proslýchá, že židovský muzeum se příští rok prostě nebude podílet prostě na akci jako čtení obětí holokaustu kvůli tomu, že bude zmiňovány i oběti romský. A že prostě jako holokaust víme všichni, že přece jenom jeden, a to je ten židovský, to je ten argument, a všechno ostatní jako je špatně. A jako podle toho, co jsem zaslech, tak to jako je potvrzený z nejvších míst. Takže jako, jo, jako prostě, to v tom je ten problém, jako v čem se ocitáme, jak to jako bude vypadat. No? Mě možná jenom napadlo, jestli by tohle teda neměl nějakou takovou jako politiku, řekněme, státní politiku paměti, řekněme nějakým způsobem strategii, se tomu dneska říká většinou, ty politiky paměti, jestli by to neměl teda definovat ÚSTR. Trošku jsem se na to, říkal jsem si, že když budu takhle mluvit, že to asi přijde. A, no tak myslím si, že nějaký snahy o to jsou. Teoreticky, nikoliv vím, jo. Že ty to asi nemůžeš zajistit prakticky. No tak já myslím, že nějaký jako snahy o to jsou, že zase na druhou stranu, jako, že ÚSTR má nějaký zákon a jako otázka vlastně, jako jestli spíš jako ÚSTR má být ta politika paměti, nebo ten zákon je ta politika paměti, na jaký je to vlastně úrovni, jestli v těch mantinelech, který ten zákon jakoby učuje, lze o tom uvažovat, ale a myslím si, jako já fakt nemůžu mluvit, teď jako nevím, z jaký pozice mám mluvit, jo, jako, a nemůžu asi moc mluvit jako za vedení, ale myslím si, že vlastně nějaká takováhle jakoby snaha vlastně vstupovat do této diskuze i to, že třeba tady jsem a jsem za to jako rád, tak je. My třeba máme v našem oddělení vzdělávání, kde teda hlavní činností jsou nějaké jako semináře pro školy, tak máme takovou jakoby malou skupinu, která se zabývá právě jakoby muzeí a vlastně chceme příští rok vydat knížku, která bude nějak jako reflektovat vlastně soudobí vystavování nebo vystavování soudobých dějin v českých muzeích, tak jako jsou to nějaké takové malé jako příspěvky, které třeba tím, že máme nějakou možnost vlastně vybrat třeba nějaký téma, kterým se věnovat, tak jako to můžeme ovlivnit, ale jinak jsou to... vlastně jsem na to ani možná jako neměl odpovídat, ale nevím. Já bych možná se pokusil zase naopak odpovědět na tu první část té otázky, když to právě není paní ředitelka. My jsme s ní před asi týdnem měli za Dugažilu a ještě s nějakými dalšími lidmi jako schůzku a těsně potom jednání na ministerstvu jednou z nich. A ono to skutečně jako vlastně vypadá jako velmi zlé, jo? Že ta vyjednávací, nebo tak, jak jsem to pochopil z toho, jako v tom, že ty peníze jsou nějak vázané, prostě vlastně ty úřednictvo chtějí nějak jakoby, vlastně rychle řešit, tam strašně moc jako skupiny, který do toho ještě nějakým způsobem jako mluví. A v tomhle tom bych se vlastně chtěl právě zastat, paní ředitelky, právě není, jako, že já si nedovedu představit, jakože ona v jednu chvíli řekla, to by znamenalo třeba jakoby odmítnout pravidla téhle hry, tak jak je, to by znamenalo, jakože vlastně by musela rezignovat. A tohle to není jako situace, do které by se vlastně měla jako dostávat. Já si to nemyslím, že vlastně má moc možností z její pozice takovýhleho typu jako lobbyingu, protože oni skutečně tomu jako nerozumí, já mám pocit, jako nerozumí tomu, že je potřeba mít lidi, kteří se něčím zabývají ještě nad rámec svého úvazku a že a tady zase to symetrizovat s tím, kolik se jde, jako pozornosti dává třeba organizacím, který nějakým způsobem tu jako paměť a pietu toho židovského holokaustu jako spravují. Tady bychom se měli aspoň trochu přiblížit to, nebo tady se s tím vlastně nápadovat. To je vlastně nemyslitelné, aby neexistovala terezínská iniciativa, aby neexistovala. Těch organizací je strašně moc, jo, těch lidí, kteří na tom pracují, je hrozně moc. A tady vlastně není nikdo z toho muzea, komu by jenom navýšili úvazek kvůli tomu. To je prostě jako strašná situace. Jo, děkuji. To já jsem tady viděl úplně jenom. Ještě
které jsi měl? Ne, jenom technicky, ale ty instituce, které se zabývají jako šoá, jako holokaustem židů, tak jako jsou státní, takže prostě jako muzeum romské kultury v Brně, jako Terezínská iniciativa ani židovský muzeum nejsou státní instituce, to jsou prostě soukromí, buď neziskovky, anebo mají jiný právní statut, ale státem dotovaná nebo složka státu prostě není žádná instituce, která se věnuje. No, ale dobře, ale tady je důležitá věc, že my se tady bavíme o třeba jednorázový investici, třeba jednoho pracovního úvazku, jak to jsou vlastně drobný, jo? To je úplně jako přes granty a z veřejných peněz židovský muzeum, památníkové dostávají finance a tady by bylo potřeba ne zřizovat nutně nějakou další, ale prostě zaměstnat tam určitou dobu někoho, adekvátní počet lidí zvlášť, když na to je takovýhle termín, který je úplně jako harmonogram, který je opravdu na hraniční. Já to rozumím, jenom jsem chtěla říct, že to prostě jen tak, že by ten show byl jako do toho nějaký státní vložení jednoznačně. Ještě pan ředitel. Ten vztah pro ministerstva a muzeum je skutečně zvláštní. Oni třeba zakazují paní ředitelce sdělovat, kolik dostala vlastně peněz, jaký je rozpočet na ten památník. Což se mi zdá skutečně zvláštní, že to je státní instituce, jsou to veřejní peníze. Takže to je hodně nepodobné tomu, co jste tady líčili. Ještě jestli můžu k tomu, co říkal tady kolega, já si myslím, že ty Romové, někteří si uvědomí tu utilitu toho připomínání té genocidy v době nacismu. Já jsem to zažil úplně v Anglii, když to řekně naučili tam. A já si nemyslím, že by to bylo úplně špatný, jako když budou schopní prostě poukázat na to, že třeba nějaký výroky současného politika kopírují to, co říkal třeba Hitler, že jo, nebo někdo podobný, že jo. Já si nemyslím, že by to bylo úplně špatný. Ne, s tím vůbec nemám problém. Jo. Problém mám s tím, že jako ty politiky tedy můžou jít prostě do těch nacionalistických podob, ale těch jako etnicí spíš prostě podobě, jak se lidi jako zažili i u těch jako židů konec konců a prostě s tím problém jako mám. No, a přesně, ale padlo teda na kolegyně vzadu, jako to je fakt tak hrozně nesenatelný, až mi to připadá jako úplně jiný svět, prostě židovský muzeum, tady platí ten hezký stereotyp, když že chceme ty peníze, tak prostě jako židovský muzeum je jako jedno z nejbohatších muzeí prostě v Evropě. No, ne, jako já vím, že prostě opravdu ty materiální, jo, prostě ty praktický, jako mezi to fungování jsou úplně jinde. Jo, to rozumím, jenom vlastně mi z toho připadá i jako důležitý, když mluvíte, nebo jste zmínil, kolik těch institucí je, kterých se tomu věnuje, tak opravdu jako strašně nezodpovědný vlastně romský holokaust Romů, vlastně teďka hodit na jednu instituci, která tady v České republice existuje, jako ze strany toho ministerstva, která vlastně může nebo nějakým způsobem tím fungováním, jakým funguje v tom prostředí státních těch ministerstvích, prostě upřímně jako přemýšlí o tom, že se něco rozšíří jenom tím, že bude mít jako úvazky. Tam prostě se nějak ztratila nějaká, nepřipadá, nebo tam není, přemýšlení o tom, aby se opravdu na tom podílelo nějaký jako širší spektrum lidí, organizací, došlo opravdu, nevím, jestli tohle je ta participace, my to mám jako nerozumím, ale myslím si, že ten dialog tam prostě má probíhat a připadá mi, že to nastavení i ze strany státu právě tomu brání, aby se prostě k tomu dialogu a i k nějakým jako rozepřím třeba, ale i k nějakému dynamickému dialogu došlo, tak jako v Izraeli prostě, nebo byste zmiňovala různý šílený návrhy na jako řešení památníků Jad Vašem a podobně, který prostě ale proudí a nějakým způsobem rozvěřují tu diskuzi a někam ji jako posunou. Jo, jestli bych mohla jenom krátce zároveň, co bych řekla, to je za prvý teda to připadá opravdu trochu nefér mluvit o muzeu, pokud tady nesedí někdo tu muzea. To nebylo ještě. No, tak ne, jakože mi připadá, že pak ta debata, že naopak mi připadá,
jsme tady všichni ostatní, třeba i stra odborné kultury by to mohly pomoct, tak pojďme se bavit o tom, jak konkrétně, že by to mohlo být produktivnější. A na druhou stranu, když se podíváme na celou historii toho, kdo se výzkumem romského holokaustu v Holokaustu zabýval, tak je to muzeum romské kultury. Jo, takže tady ta volba vlastně jako je výborná a jediná možná, pokud teda památník má budovat někdo, kdo nejen se té otázce věnuje po odborné stránce dlouhou řadu let, skutečně jako dlouhou řadu let, pokud si podíváme do historie i toho muzea jako instituce za rok 91, to je první věc, a který dlouhou dobu pečoval i o ty pětní místa, normálně jedno z těch pětních míst. Vlastně tahle volba mi připadá celkem jako logická, jediná v tuhle chvíli dobrá. A vlastně jako by měla zbuzovat spíš optimismus, řekla bych. A zároveň jsme tady slyšeli z Ústa Milovákový, že se o ten dialog snaží konečně prostě plenovat celou řadu lidí, institucí, se kterými se nějakým způsobem snaží vyjednávat. Ono to možná byla jako rozvleklá odpověď, ale já jsem se v podstatě snažil jenom říct, že si nemyslím, že, nebo si myslím, že dělá, co nejvíc může, a muzeum dělá, co nejvíc může, ale to zásadně nestačí. Jo? Takže já jako, no, nemusíme se vědět o tom, co by mělo dělat muzeum jako lépe teďko, ale vlastně jak, jako, co můžeme dělat pro to, aby to mohlo dělat. A jestli ještě můžu mít krátkou poznámku, že i vy jste se nějakým způsobem dotkli nějaké představy o tom, jak vypadá paměťová kultura Romů. A aniž bych za koukoliv prostě chtěla v tuhle chvíli mluvit, tak zároveň mě připadá, že je to hodně vlastně velká představa. A je otázka, jak různě může vypadat, ale zároveň bych ráda upozornila na ty věci, které tady i Jana Hovátová zmiňovala. Za prvé, je to určitě taky jako určitá způsob, i když samozřejmě otevřen do přemýšlení, ale svým způsobem taky zanesený nějakým minimální exotizací třeba i. Jo. Takže jsme tady slyšeli ten příklad pamětníků, kteří přesně mají tu představu té praxe paměťové jako návštěvu zámku. Jo. Tak to je jeden z příkladů a druhý, a to je myslím strašně důležitý, pořád zdůrazňovat. Je vůbec teda jako komplikovanost stavu Roma. Omlouvám se, že to jako musím říkat já. Ale v tom smyslu, že kdokoliv se potom teda, kdokoliv z těch lidí má tu odvahu si nějakým způsobem začít těm věcem vyjadřovat, tak samozřejmě na sebe strhá pozornost na toho, kdo je nálepkovaný jako Rom nebo i muž. A dost radikálně to může mít jeho život, což je něco, co tady v těch debatách bez té konkrétní představy může zanikat. Takže jsou příklady konkrétních lidí, kteří nějakým způsobem vlastně i skrz se svojí přiznání nebo přiznání prostě svojí výpověď o historii najednou se stává to, že jsou terči i třeba útoků nebo změny chování lidí, kteří jsou jejich okolí, protože se identifikují. A to je strašně důležitý rozdíl, tak třeba si uvědomit, pokud se teda máme bavit o tom, jak je možný vzpomínat a jak je možný třeba participovat, že to vlastně znamená mnohem víc, než jenom mít zájem o historii a nějakým způsobem si účastnit té diskuze. Myslím, že asi, nebo že to možná je hodně nějakým větším měříku podobný vlastně jako s těma institucemi, že vlastně to je fakt asi ne z nuly na sto, ale jako je to vlastně z nějakého zájmu, který byl skoro nulový nebo vlastně hodně dlouho strašně marginální, najednou je to jako přibyde strašně moc agendy a přibyde strašně moc jako pozornost, že vlastně tady s tím se naučit nějak zacházet nebo mít nějaký modely toho, jak s tím zacházet. Jak to jako udělat dobře, tu transformaci z toho zapracování vlastně do toho, to je vlastně asi hrozně jako... No, jako spousta těch pamětníků, a to je důvod, proč nemám ty úplně pravdy, že do toho vstupuje, no, ještě aby to potrhla, prostě do těch věcech nemluví, protože nechtějí ohrozit svoje děti, aby někdo na ně mohl poukázat, že pochází z těch lidí, tak pochází. Tak to je dost základní problém, který ale nevyřešíme, nebo tady potřeba prostě na paměti. Možná právě, nebo já jsem to se snažila předtím nějak naznačit, že právě myslím, že to je přesně jako na nás, no, že možná vlastně nečekat jenom právě na nějakou takzvaně iniciativu jako z dola, ale právě vlastně fakt kdokoliv jako může, ať už
rozumím, že psát články na alarm je jako málo, tomu rozumím, ale zároveň je to jako něco, co je jako podstatný a co myslím, že aspoň já jako věřím v to, že čím víc bude takových věcí, tak a tohle už jako nevidím jako iniciativu úplně z dole, jako by to ale já bych se rád bavil o tom, co se dá dělat právě víc, myslím si, že bychom se o tom jako měli bavit a navíc jako na tu diskuzi není moc času. Jakože jako s tím harmonogramem, který je dán jako z hůry na to, jsou jako týdny vlastně, no. To je ale jakoby jenom, nebo jenom v pozovkách záležitost toho jednoho konkrétního památníku, ale jako ten proces je daleko širší, nebo tak, jak se o tom teď bavíme, tak to zahrnuje prostě opravdu jako od přepsání učebnic až po, jo, jako to už jako je vlastně daleko širší, že myslím, že samozřejmě na to není čas, ale zároveň bych se tím jako nenechala svazovat příliš. Ještě tady já možná bych dal poslední dotaz, protože už máme skoro 2 hodiny diskuze, tak by to mělo určitě nějaký konec, tak se mluvám 20 let. Dobře, díky. Já jsem vlastně tady zmiňujeme různé jakoby, kontexty, do kterých ten jako proces toho budování vstupuje. Já bych chtěl přidat ještě jeden, který myslím třeba naváže na to jako přepisování učebnic, nebo zdá se mi, že je na podobné úrovni, a to je jakoby rekonstrukce muzeí na stálých expozic Národního muzea, která podle mě do toho jako budování přijde s nějakou svojí interpretací českých dějin nebo dějin v českém nějakém jako prostoru podle toho, jak k tomuto muzeum přistoupí a vlastně jako myslím si, že to, jak tenhle vlastně příběh, který se týká letu, tam bude prezentován vlastně je nějak důležitý, je to zároveň podle mě nějaký místo, na které je třeba také apelovat, aby vlastně do té pozice vstoupilo, aby je součástí té muzejní krajiny. Použiju tu metaforu, kterou už jsem přinesl Čeně a vlastně které s tím bude nějak komunikovat, bude mít společné návštěvníky, bude otevřeno v nějaké pravděpodobně velmi blízké časové podobě, je to státní instituce. A vlastně jako jenom bych to chtěl jako kdyby přidat do toho, co, o čem jsme tady mluvili, že i vlastně otázka nějaké spolupráce mezi muzeem ruské kultury a Národního muzea vlastně je na stole a nemůžu použít to. Jo, tak děkuji. Byla to otázka, to se omlouvám. Jestli teda ještě, Pavle, chceš něco? No ne, já bych to vlastně úplně zjednodušil už potom a jako v podstatě mám pocit, protože ta vůle z muzea ruské kultury je. Tak prostě ta otázka vlastně zní, jak dostat z nějakého rezervního nebo jakého fondu ministerstva kultury 500 000 korun a na to, aby se o tom dalo dál jako hlubit. To je vlastně takhle hrozně něčím jako jednoduchý, to se dá formovat takhle. Jo? Jako tam nejsou žádný další, jako že by byly nějaký představy o tom, jak by to mělo vypadat a někdo by se tam tlačil a měl jako svoje vlastně nějaký zrovna, tak prostě jenom jako, na, prostě jako nebyla vyčleněná odpovídající částka, která fakt je vlastně taková, ale na ministerstvu je to, myslím, prostě jako by strašně málo. A já jako se nedojím v tom, že už to má vzniknout ta architektonická soutěž v řádu měsíců. A tady bych ještě chtěl říct, jsme v galerii, která se má k architektuře blízko. Prostě když v tom zadání bude postavíme velký kolo a věčný oheň a něco, tak prostě a bude to zadání, tak sebelepší architekti budou rýsovat hezčně jako ošklivější nebo prostě různý, jako tohle prostě, jo. Jakože to zadání je zásadní, jo. A na to se mohlo být prostě vypsaný nějak jako promyšleně, je potřeba, aby na to pracovalo nějak pár lidí, jo. A teď mám fakt o to, jak, jako, buď, no, ne, musí dělat takovou jednoduchou věc. Tak to paní ředitelka ale říkala, že na tom pracují a že už jako svolávají jako poradní orgán, který jim pomůže vypsat to zadání. Ne, ale já jsem to sem byl vlastně já. Jako na tý zkusce jsem jako, to než jako... Jako tam se byli s Laďou, s Pavlou, tam se takže to není jako... Ne. To zní, že to je něco... Okej, okay, tak to tu nezaznělo. Ještě, na to jsem chtěl něco... Tak jenom jako účastnit nějaký komunikace, ty dopisy u toho rozeslávy, aby nějaký takový... To je skvělý, ale jak ta týden, ta zkuska před týden právě byla o to, jako kdo a co tam má najednou jako být, až na ty peníze nejsou. Tak přece jenom jsme skončili takovým apelem, protože asi z nás nemůže v tuhle chvíli nic vlastně jako jedního konkrétnějšího
vypadnout, ale děkuji moc všem, že jste přišli a že jste se zapojili do té diskuze, která snad bude mít nějaký konkrétnější třeba výsledky v budoucnu, nejenom nějaký poradní orgán, ale vlastně nějaký apel, řekněme, na různé státní instituce s tím, aby se začalo něco dít a začalo něco proměňovat. A děkuji všem hostům, že přišli a diskutovali. Thank you.